Ahoj, tady si se já jsem u Snapchatu 21 16, což je další Snapchat pro Minecraft 1.17 a zároveň 1.18, jelikož v tomhle tom Snapchatu, jak už můžete vidět teďka za mnou, tak se opět nacházíme v nových jeskyních a to z toho důvodu, jak jsem říkal již v minulém videu, tak i když tyhle ty nové jeskyně vyjdou až na Vánoce a ne jak bylo původně plánováno v létě, tak v Mojangu na nich stále budou pracovat, no a tudíž tak se na ně budeme dívat pomocí datapeků, který dávají ke stažení. Kromě těchto nových lávových jeskyní tak taky přibyly uh, nový ledový jeskyně, který se ale nechází v této verzi, ale v Bedrock verzi, zároveň tak tato se přidává nový plně automatický farmy na dřevo, u kterých ani nemusíte stát a prostě vám budou udělat dřevo a dokonce tak budeme moci farmit krápníky. Takže jak vidíte, tenhle ten snapshot je dost našlapaný. no a tudíž, tak si rovnou půjdeme ukazovat ty novinky. Jako první z nich tak je to, že nově tak můžeme vyboumílovat tyhle ty azalkový keříky, no a z nich tak nám vyrostou tyhle ty azalkový stromy. Tyhle ty stromy tak jsou úplně normálně stejný jako ty, co se budou normálně generovat, pod kterýma se potom v budoucnu v 1. 18 budou generovat ty Lush Caves, díky čemuž je budete moc potom i na povrchu najít. Tyhle stromy tak jsou samozřejmě zajímavý tím, že mají tohle nový krásný listí a to jak tuhle normální variantu, tak tu variantu s kitkama. Zároveň ale mají klasický oak dřevo a osobně, i když bych byl rád, kdyby měli nějaký vlastní, tak si nemyslím, že to změní a budou mít prostě jenom tohle dřevo. Jenomže díky tomu, že tyhle azelky tak se generují při tom, když vybumilujete mos neboli mech, tak tak potom díky téhle vlastnosti můžete vytvořit plně automatický farmy na dřevo, jelikož když někde budete mít prostě ten most blok a na něj budete moc dispenserem prostě ho vybunilovat, tak právě se na něm můžou spavnout tyhle azalky, ty znovu vybunilujete a tím vyroste vám ten, ten, strom. Potom tak už jenom to dřevo přesunete do nějakého do místnosti s TNT a máte plně automatickou farmu, kterou si můžete dát třeba na spawn a ta vám bude prostě konstantně produkovat dřevo, jako když byste, když byste si tam dali například farmu na železo, takže tohle je dost revoluční, ale zároveň tak to taky bude extrémně náročná farma na postavení, takže si nemyslím, že to je nějak OP. Potom, co by ještě stálo do zmínku, tak je to, že ten mos už se nově nebude rozšiřovat na písek a na gravel, takže vidíte, že na ten stone, nebo tady jsem měl ještě deep slate, tak se to rozšířilo, ale ne na tyhle ty dva uh, bloky. Když tady potom podíváme ještě dál, tak samozřejmě můžeme bulmýlovat i tenhle ten prostě uh, s těma kitkama, s těma květinama, tak že to nám taky krásně vyroste úplně stejně. Ty listy nezáleží na tom, z jakého jste to udělali. A zároveň si zajímavý, že tyhle z ty keříky nerostou sami od sebe. My si tady klidně můžeme velmi zrychlit um, růst všech těch z těch saplingů, ale to jsem troška, trošku možná přehnal. Když bychom si tady třeba položili tenhle ten oukovej, tak když mi to půjde a nebude mě to nějak vyhazovat mě, tak nám tady vyroste za chvilku, ale tohle to nám jednoduše prostě nevyroste, protože na to, aby to vyrostlo, opravdu musíte použít bone meal. Zajímavou věcí je i to, že tahle mechanika tak nám zároveň umožňuje farmit i tu rooted dirt a to pomocí toho, že když vyboudmilujeme tenhle, ten, tenhle ten sapling nebo tenhle ten prostě keřík ty azalky, tak se nám pod tím vygeneruje a přemění vlastně ten blok té trávy na blok té prokořeněné hlíny a zároveň tak se občas tady pod tím i vygenerují kořeny. V tomhle případě ne, ale někdy se to stát může. Potom, co je taky velmi zajímavé, pokud si vzpomenete, jak jsem v minulém tu říkal, že se ve světě ne Generujou, tyhle ty deepslateový uhlí a deep vá měť, tak že to, by, že to je trošku divný, protože ta měť i uhlí se teďka v této verzi můžou generovat právě i v té úrovni, kde se generuje deepslate. A tudíž tohle by mělo být opravené a měly by se tyhle věci takhle generovat i ve světě, ale zatím tomu tak není, předpokládám, že to prostě přidají v dalším snapshotu, což znamená, že tyhle dva bloky budete moct mít šanci získat pouze v 1.17, takže budete mít pouze půl roku na to, abyste si nafarmili a získali co nejvíce z těch bloků, potom už je nikdy v Minecraftu nebudete moct získat. Věřím, že už se těšíte na ty ledový nebo lávové jeskyně. Za chvilku tak se na ně budeme podívat. Ještě předtím, tak rozhodně nezapomeňte, pokud nechcete, aby vám utekly nějaké tyhle novinky, začít můj kanál, pokud ještě nemáte odebírat. Ale teďka, tak si budeme říct tady pár informací o 1.17 a 18. A toto, to, že tyhle ty způsoby získávání tělesných věcí, které jsme si ukazovali v minulém videu, rozhodně tam, když tak můžete na to podívat, tak budou v 1.18 odstranění a budete je moct získat opět pouze v jeskyni, což je určitě velmi zajímavá věc, která ovlivní to, jak budeme potom v budoucnu tuto, ty nové verze potom vlastně hrát. Potom už je potvrzený to, že tenhle ten Skalic tak nebudeme moct získat v 1.17, bude pouze v kreativu, ale nebudeme prostě ho moct získat nějak v survivalu. Zároveň taky jste mi tam dobře říkali, že Powder snou samozřejmě můžeme získat a to pomocí Coldrunu, který když sněží, tak se můžou právě tím tím Potom tak byla změněna textura těchto nových bloků, což znamená tohle toho ro ironu, uh, ro mědi a ro zlata. Tyhle věci tak jsou trošku, nebo ten blok tak je trošku méně uh, míň sitější, než byl předtím. A potom to železo tak má lehce jinou uh, texturu, ta barva je možná taky lehonce upravená. Tady si to opět můžeme ukázat, jak uh, v v této formě, kde tady máme těch bloků spousta, a zároveň tady v porovnání s těma ostatními blokama, jak dobře a nebo špatně teďka ty bloky pasují uh, k těm ostatním, který jsme tady měli předtím. Jak vidíte, tak to to pasuje prostě velmi podobně. Tajalo železo možná trošičku mý, protože mi přijde trošku víc do zelená a tam měť si myslím, že změna nebyla, pokud tak pouze minimálně. No ale nyní, tak už jsme se přesunuli do těch nových lávových jeskyní, které alespoň podle mýho názoru vypadají fantasticky. Tohle je to taky přesně to, co jsem vždycky chtěl, aby prostě bylo na spodku Minecraftího světa, tyhle ty prostě tajemný, nebezpečný lávový jeskyně. Tyhle ty jeskyně tak jsou udělané stejným způsobem jako ty jeskyně, které jsou naplněné vodou. Tudíž, když se tady podíváme hnedka vedle, tak tady máme právě tu jeskyně naplněnou vodou, kdežto tady tahle část taky naopak naplněná tou lávou. Vidíte, že tady prostě vytváří velmi zajímavý struktury, který prostě bude mega zábavný objevovat. Hlavně v survivalu, protože samozřejmě teďka jsem tady v kreativu a můžu si lítat, ale když si představíte, že tohle to bude dost nebezpečný území, hlavně pokud tady budou spawnovat mobové, tak uh, budete si muset dávat bacha na to, abyste nezapadli do týdectví lávy. Tyhle lávy skně, tak se budou uh, mít šanci generovat kdekoliv pod úrovní 0, takže tady se nachází na úrovni 20 uh, minus 23, ale mohla by se nacházet klidně ještě o několik uh, bloků uh, výš. My tady můžeme teďka trošku rozsvítit, aby jsme se na to podívali uh, líp. Uh, zároveň, jak se můžeme podívat, že tyhle ty lávy skně, tak jsou relativně do Vzácný, nikde tady kolem nás se žádná takhle velká nenachází, jenom třeba tady takovýhle menší, ale není to prostě tak obrovský. Tady potom ale dole, tak se můžeme podívat, že třeba se nachází i takovýhle další, což ale jsou spíš ty klasické skně, které známe už ze starších verzí. No ještě tady tuhle tu jeskyni, tak vám musím ukázat, protože ta vypadá naprosto fantasticky. Tady s těma, těma vodopádama, který tady padají na tuhle lávu a vytváří tady ten obsidian na tomhle tom obrovském lávovém poli. Vypadá to prostě skvěle a nemůžu se dočkat 1.18, která sice vyjde až na Vánoce, ale o to větší potom radost z téhle verze budeme mít. Za chvilinku vám představím ty ledové jeskyně, ale nejdřív tak vám tady chci samozřejmě povědět, jak budeme moct farmit tyhle ty nový krápníky. Mimochodem, pokud byste náhodou přesně nevěděli, co bude v 1.17. v létě a co bude v 1.18. až na Vánoce, tak je to velmi jednoduché rozlišit. Pokud je to něco, co se bude generovat ve světě, jako například jeskyně nebo prostě cokoliv jiného, tak to bude na 99,99% ,99 až na Vánoce. Ale pokud je to nějaká mechanika, jako například farmaření těch, toho dřeva, nebo tyhle si krápníky, tak to bude právě v 1.17. My se ale teďka teda půjdeme ukázat, jak tyhle si far, krápníky farmit a to pomocí tady tohohle z toho setupu. Pokud tak máte krápník, nad ním tak máte ten dripstoneový blok, prostě máte na, zavěšený na tomhle bloku, a nad tím tak je voda, tak ty krápníky začnou růst. Tenhle setup tak je podobný tomu, jako když byste chtěli pomocí kaldronu získat z těch krápníků vodu, s tím rozdílem, že byste ale v tom případě tady nemuseli mít tyhle když to tady jsou opravdu potřeba. tyhle krápníky tak rostou extrémně pomalu. Nesí se tak pomalu jako v realitě, ale i tak pomalu. No a e, vyrůst jenom třeba o jeden ten jediný blok, o jeden ten článek může trvat klidně několik Minecraftích dní. Z toho důvodu, tak e, my tu hru velmi zrychlíme tak, aby jsme viděli, jak ty krápníky rostou. A jak, jakmile začnou růst, tak si všimnete toho, že nemusí růst pouze tyhle ty stalak ty, ty ze zhora, ale zároveň tak můžou růst i stalak myty ze spoda. No a ty se potom následně můžou spojit ve stalak náty. Tyhle ty krápníky tak můžou mít maximálně 7 bloků, což si tady můžeme ukázat, když budeme pozorovat tady tyhle ty krápníky. No a ten stalak myt ze spoda tak začnou růst pouze v tom případě, že ta špička těch stalaktitů se nachází míň jak 10 bloků od země. Tudíž tady začnou růst stalagmity, ale pouze až tyhle stalaktity se dostanou o trošku e, níž. Tyhle ty potom tady e, nezačnou růst vůbec, my to tady necháme a potom uvidíte, hele, tady to vidíte, už je trošku níž a už tady začne, začíná růst stalagmit, ale tady se nespojí, protože tenhle už bude, bude 7 bloků vysoký a zůstane to jenom přibližně takhle. Tady v tomto případě tady nejsou právě ty dripstone bloky, tudíž tady vůbec nic neroste. Tady potom není voda, opět tady nic neroste. Tady sice roste, tady máme všechny tyhle tři podmínky, ale chtěl jsem vám tady ukázat v tom případě, že se na zemi nachází voda, tak tam neporostou ty stalagmity a prostě prostě jenom stalaktity a zastaví se o tu vodu, což můžete vidět tady, že v tomhle tom případě prostě, jakmile tam je vlastně nějaká tekutina, tak skrz to nepůjdou, i když samozřejmě ty krápníky můžeme vodorolovat, ale prostě nepůjdou, protože logicky tam prostě tak ty kapky dohrutí vody a ne na zem, aby vytvořili ty krápníky. Tady se můžeme podívat, že už vidíme, jak se to krásně tady spojilo. Tady nám rostou nějaký ty stalagmity, ale dál už potom neprostou. No a tady tak nám nerostou žádný, jelikož, jak jsem říkal, je to právě velmi vysoko. A ještě menší oprava, i tady v tomhle případě, tak se mohly ty krápníky spojit, tak vidíte, a vytvořit stalagnát. Ještě chvilku vydržte na ten led, protože tady máme další super zajímavou věc a to jsou rudový žíly. Konečně tak přibyli do Minecraftu, byli slibovaný už na Mineconu, že přinesou trošku víc taktického těžení. No a konečně tak je tady máme. Jak vidíte, tak jsem tady musel odstranit opravdu hodně terénu, abych tady tuhle tu žílu přesně takhle vypadá, našel obrovský prostě prostor, jsem tady musel odstranit a podařilo se mi ji tady nakonec najít. Ta žíla tak může být buď měděná a potom se kolem ní generuje granit, a nebo tak může být železná a potom se kolem ní generuje taf. E, to, jaká žíla to bude, tak závisí na tom, jestli je to nad úrovní 0 a nebo pod úrovní 0. Nad úrovní 0 tak budou vždycky měděný a naopak pod ní tak budou železný ale jinak tak vypadají naprosto stejně. Takže pokud naleznete nějakou takovou žílu, tak e, opravdu můžete zajásat, jelikož když tady rozlídneme, tak je to masivní. Tady máme jednu tuhle tu část, ale když tady budeme sledovat, tak pokračuje tady někam dál a dál a dál až někam prostě tady. A ještě možná pokračuje někam tady dál až někam, kde jsem to ani neodhalil. Na druhou stranu ale pokračuje samozřejmě taky, takže naopak ji můžeme sledovat tady tímhle směrem, někam tady dolů, dál, prostě někam úplně bůví až kam. Takže pokud nějakou takovou narazíte na nějakou takovou ležílu narazíte, tak uh, budete mít šíleně moc mědi nebo železa, opravdu šíleně moc. A asi takovýhle naziště si budete opravdu hýčkat, jelikož nebudete moc muset chodit nikam do jeskyní, když tohle z najdete a bude vás to bavit těžit. Ale jak říkám, je to velmi vzácný, takže si nemyslím, že by to bylo nějaký OP, jelikož ještě jednou tam tady můžu ukázat, že jsem musel toho najít opravdu hodně, než se mi podařilo najít tady tuhle žílu. Přesunuli jsme se do Bedrock verze, což můžeme poznat mimo jiný podle toho, že tady máme tyhle ty nový obrovský uh, hory, které ještě samozřejmě v Java uh, verzi, verzi nebyly přidané, což je trošku škoda, už se těším, až se tam někdy v nějakém tom datapeku uh, samozřejmě dostanu. Ale nás teďka nezajímají aktuálně tyhle hory, ale budeme se podívat dolů, jelikož pod těma s těma, těma horama, tak se nachází speciální ledový jeskyně. Jak vidíte, tak tady už máme trošku takhle tohohle toho sněhu a budeme pokračovat samozřejmě. Dál, kde postupně tady bude přibývat z toho ledu, až se dostaneme do takovéhle úplně nádherných prostor, kdy vidíte, že tady máme prostě tunu sněhu, ledu a ještě pokračujeme níž a máme tady dokonce i ledový jezera. Wow. Tohle je strašně moc pěkný, ale mám tady trošičku špatnou zprávu, protože nikdo neví, jestli tohle to tak je bug, a nebo jestli to je věc, která potom někdy opravdu do 1.17, potažmo do 1.18 přibude. Protože tyhle ty tak nebyly změní žádných pečnoutek nebyly prostě oficiálně řečeny, že tady se takhle budou nacházet. Tudíž je možný, že tohle to je jenom prostě bug nějaký, který ale vypadá tak skvěle, že by ho ve hře mohli nechat. Stejně jako se stalo například s tím, že kdysi tak byl baky to, že lodě samozřejmě jezdí po ledu super rychle. To byl taky bug v jedna devíce, no a oni se rozhodli, že ho ve hře nechají, protože byl moc zábavný. Tak tohle to naopak je možná taky bug, nevíme, možná není. A vypadá skvěle, spousta lidí je z něho nadšená. Takže věřím, že by tohle to mohli nechat, nebo vytvořit nějaký přímo ledový skně, který by vypadal ještě víc ledovější. Uvidíme, uvidíme, můžeme se tady podívat ještě dál, kde opravdu to vypadá fakt pěkně. A já doufám, já hrozně moc doufám, podívejte na to, že to, no to, že do hry přidají a nechají to tady. Každopádně to že je všechno z tohle z videa, že se vám líbilo, pokud ano, tak rozhodně se mi dát like, pokud nemáte, tak budu čemu moc rád odběr, a já se budu dalšího videa z někdy, takže čus!